Ahoj, děti, dnes se pustíme do strany nadepsané e, plný kruh, a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Mhm. Děkuji, slyšel jsem, přečti řádky. Abychom mohli číst řádky, připravte si záložku, nebo komu stačí bílá pastelka, tak bílou pastelku. Záložkou podložte první řádek. Pokud máte pastelku, ukažte na první písmeno na prvním řádku zleva. A budeme číst společně. Jdeme na to. E. A. Pozor, bude dlouhé. E. E. Krátce. Zase bude dlouhé. A. výborně. Tak posuňte záložku po druhý řádek a jdeme zleva ukazovat a číst opět společně. M, E, L, A, E, M, A, -a L, E. Výborně. Tak to, co jsme dokázali společně, vy nyní dokážete samostatně. Přerušíte si video, celé cvičení, oba řádky přečtete a zase se vrátíte, protože budeme ještě procvičovat pomocí interaktivního cvičení. Takže přerušte video a čtěte. Děkuji. Ještě jednou přečtu já, co jsem slyšel. Budu číst trošku rychleji. E. A. E. E. A. E. Druhý řádek. M. E. L. A. E. M. A. L. E. Tak, takhle jsem to slyšel od vás. Někdo četl třeba i pomalej, ale to nevadí a sliboval jsem pro cvičování. Tak jdeme na to. Čtěte tak rychle, abyste to stihli dřív, než písmeno zmizí, nebo já řeknu, co tam bylo. E. A. E.

L. E. E. Tak a to by stačilo. Bezvadný. Takže jsme se procvičili v tomto cvičení ve čtení písmen.